Kde je pánička? Kde je pánička? No kde je? Čucháš rád? Jo, ona čuchá sebe, viď? Domov? To mi škrtí? Ty se mi škrtí? No tam je máma cítí. Pojď sem! No pojď sem! No pojď sem! No nazdar! Nazdar! Ty nebudeš čupravit. Ty nebudeš čupravit. Tak pojď jdeme. Jdeme doma. Pojď honem. Neboj. No tam nešla do toho. No, teď budeš bydlet. Tady. Ty jsi pitomá.